Vy jste z města, pane? Zeptal se mě z ničeho nic průvodce. Vzpomněl jsem si na roky strávené na sídlišti, mezi takzvanými sousedy, se kterými jsem kromě životního prostoru nezdílel vůbec nic. Byla to sebranka falešných individuí, která vám podávala ruku a druhou se vás snažila uškrtit. Člověk si ty jejich způsoby musel osvojit a brzy jsem nad těmi debily seděl jako ten největší ze všech světových debilů. Ne, nejsem z města.